pánové, tak. Byl si u moře po druhý. Potkají se dva kamarádi. Haben sich zwei Freunde getroffen. Postižený kamarádi. Behinderte Freunde. Jeden se ptá druhého. Ein fragt den anderen. Byl jsi u moře Warst du am Meer? a sám nebo spíš? Und allein oder mit Freunden? Ne, ví to. Nein, mit einem Freund. Vážení televizní diváci, po třetí. Vážení televizní diváci, v 7. pětiletce jste makali a volit a peníze žádný. Vážení? No, Německu Musíš říct, co myslí, ale to je česky. ne, Když ty to musíš rovnou pochopil. Aby to tady cítíte celé. Vážení televizní diváci, ty vole jsi blbej. Vážení televizní diváci, po třetí. Takže vážené soudružky. Nepočkej, ty ho blbneš. Ježíš, ty televizní diváky nemáš. Teď se to učil. Ježíši, to je marný. Počkej, ne, prosím, nemám. Řekni si, která dělá zlato, ne, kurva. Pudr. Nejka, prosím tě, vysuši. Leskneš se nám. Hele, Irčo, ta 500 vejš. Ta 500 vejš. Jirko, klapku mi tam dejte. Kompárs potichu. Vážení televizní diváci, po třetí. Sehr geehrte Fernsehzuschauer. Im 7. 5-Jahre-Zyklus hat sie geschuftet wie die Ochsen und Kohle gar nichts. Jako to vždycky někdo přijde nějaký standard a doporučí nám vždycky, no to je dobré, to už si vemte, to je úžasný. Tak přišel a teď ho poslal s mým synovcem, ho poslal můj drahý manžel, ho poslal autem do Ústí. A teď jeli a Láďa říká Danovi, Dane, prosím tě, seď vedle toho idiota, protože úplně ví hovno kam jede. Tak prostě do toho Ústí ho dovedeš, tak Dan, jo, tak já teda s tím idiotem pojedu, jako to bylo první už jenom, když ho viděl. My sedli do auta, teď jeli, že jo, před Ústím, jak už máš, jak tam je ten kopec, že už víš, že toho Ústí a teď furt byli na té straně a to labe měli tady, že jo. A teď Dan mu povedá, prosím vás, pane chloupek, nemělo to labe být na té druhé straně. No prosím tě, tomu asi rozumím já, ne, jsem ten šofér, na mě půl posíláš. Tak jeli, Dan, když už mu to řekl po druhý, že jo, tak už jako by to vzdal. No dojeli do toho Ústí a on povedal, tak jsme studeli, tady to nevede, to se musíme zvlátit. Teď volá, Láďo, kam si mě to poslal do prdele, ty tady se to nevede. Tuhle mě se do Ústí nedostane. A náš 100-kilový Daniček. Co to je to za to idiota? A já, Danečko, prosím tě, vydrž to, přijeď s ním, hlavně do těch konětov. A teď Láďa mu vyřídil na klávku, že půjde Kýrkovi a pošlu k Hvězdovi, kterou za 5 let mezi no ale dobrý, na klávku jsme odložili na druhý den. No přijel k Hvězdově a jel někam na stavku stříví. Kýrka mu napsal fakturu a Láďa mu povedal. Ty idiote, ne, že tam to zboží složíš a nepřivezeš zpátky prachy, to tě je Hvězda zabije. Přijeli na to. Na místo kadání, to zase jel s tím Danem. A Dan povídá, no jdeme skládat to dříve. A on mu povídá, hele, pán Hvězda mi řekl, že tu je za prachy. A dokud mi nezaplatí ty prachy na úkaz, já tady nesložím ani pokýnko. Dan volá, povídáte, toto je na fakturu, jako, a on chce prachy. A já, jaký prachy, já jsem vůbec nevěděla krávět. A on Hvězda nás zabije, říkám, to je strejdově Hvězdový mu to dříví. A on tady vezeme fakturu a já, no a co jako? No on tady idiot chce prachy a já, ty král, no mezi tím volám Jirkovi. Láďa mu nezvedá telefon a teď mi
Můžeš mi říct, kterýho čuráka jste poslali sem? A on jako, ale si bude dát tepachy, tak mi neslužíme, že potínka. A řekni šéf kanceláře, jsem popsal. Ale a to já jsem už to fakt nevydržela. A teď on přijel, ne? A on si tam ráno někde zapomněl u nás bundu prostě. Tak já jsem tu bundu vzala, takhle jsem ji položila na ten věšák, nebo pověsila. A teď on přišel do těch dveří a dobrý den. A já, můžete mi říct, co jste tam vyváděl pro boha, jako o tam. A prostě jsem mu vyprávěla cetlík a teď on se tak postavila. Když jsem pocáka dostal, tak abych si snad vzal tu bundu a šel jsem, co? Tak vám děkuju, na svědanou. Nebo on říkal, pocákám jsem dostal, tak si vám tu bundu a k tomu šel. A tím skončila kariéra